Že jaro je už tady, to nám dokazuje nejen příroda, ale potvrdili nám to i děti ze 7. mateřské školy z ulice Jana Palacha. Za hezkého počasí na Zelený čtvrtek se vydali se svým pedagogickým sborem na lávku pro pěší přes řeku Vltavu. V čele průvodu se nesla smrtka, ustrojená do ženských šatů. Smrtka, morena, mařena jsou slovanské názvy bohyně smrti a zimy. Tento zvyk pochází ze 14. století a byl rozšířen zejména na vesnicích. My se s ním setkáváme ještě dnes, kdy se dávné tradice obnovují. Děti ze 7. mateřské školy ještě před vhozením smrtky do vody přednesli báseň Zimo, zimo, táhni pryč nebo na tě vemu bič, zařechtali řechtačkami a paní ředitelka školy hodila smrtku do Vltavy. Potom bylo přivítáno jaro několika veselými písněmi a básněmi. Přítomna byla i členka městské rady paní Holeková, která dostala od kolektivu školy jeden z velikonočních symbolů, pečeného velikonočního beránka s přáním hezkých svátků. Děti si ještě udělali procházku kolem řeky Vltavy a od svých učitelek se dozvěděli o dalších obyčejích spojených s velikonočními svátky. Vrátíme se do školky.